ještě zavřem. Já to mám, tak uvidíme, jestli se to ukládá do počítače. Tak by si vlastně mohl chytit, viď, tu svojí. A moc se to ani netřese, jak teďko jsem tady zadupal. Jako drobíček, vidíš to? Já nevím, jestli tam máš obraz. Ba jo, třese se to. Drobet, jo, no, ale ne nějak moc. Protože ulo to je přizumovaný, kdyby to bylo na tuto, tak si myslím, že to vůbec nebude až tak znát. No takhle je to z rozdálky, co? No. Ale to je... Jako jo, jako máš přehled jako o situaci, ale nerozeznáš hráče. To je... Akorát domácího hosty, teda. Když nebudou mít podobný věk. Nelegální XP. Naštěstí už jsou rozumný, tyve, a s touhle aktualizací, tyve, už to neto, tyve. Pamatuju si před časem, že byly už nějaký minimálně dvě, a tyto, tyve, po nějaký době na fénovku zablokovaly, tyve. A takhle na to fakt ty se musíš vyklonit, abys na to viděl. Pilis! Pilis! Thank you.
mi zdá, že to je Puma. Že měli na běhu správně. A nebo na tom, na té jezru, když se koukneš, tam se dojde test taky pro všechny. Ne na člověk. Na tom, na té jezru, že kolo stranice. A to už skončil z jako dorost, to by měl z očí chodit normálně na tréninky, to hele, a ti tady normálně na to. A ti tady vůbec nemá lume, lume, lume. V četu. Máme zprávu. Absolutně. Co by to poslal? No to i u mě to mělo zpoždění, když jsem si to já tady prohlížel v tom prohlížeči, tak to mělo zpoždění. Ale on je to i ten čas, je tam 6, akorát 6 minut. Já jsem to zapustil, no. Tak já mám 7.13. 7.16, 7.17. Stav 10.5. Stav, to si to nemohl, co tam teď budeme dělat. Ale to bude chtít opravdu mít tady to spíš uprostřed, protože takhle se musíš ty hodně vyklaňovat přes to zábradlí, že už vyhráli úplně v rohu. Jo, to. Radši vypnu zvuk asi. Ty.
Ty jo, nevím, ani on nám přijde kurdo. No to jsem dával právě na ten, no. To je zručné. Ale musím to tady přemblokovat, tyhle, protože... Takhle by to... Takhle by to mohlo být. No, to je mnohem lepší. To je ale tím, jakoby, jak řekl, jako u tebe na tom příjmu. To mě to tady žádný chyby nehlásí. 12. minuto. 13.25. No, to vypadá, že je asi nějaký konstantní zpoždění. Thank you.
104, no. To mám možná, já nevím, jak máš signál tady. Nebo... Já tu to fakt jde hodně stůvat, ty, tak to držet. Ale to na to je tohle ten, že jo, tenhle zašroubovat to nepůjde vůbec. Tak by to mělo být. Doufej, že se nedívají na telefon. To má rodinu, že bych si dal cíl. On se tam nahrává vlastně. No, jde to hůř, ale... No ono je to normálně dobrý, jako že to jde pomalu, tedy, že to nastavíš plynu. Jsme 37, než se mě budou na chvíli koupat. No takhle oddálený, ale to je opravdu ty ven na té kameře. Jako jo, jako koukat se na to dá, ale těžko poznáš, kdo je, kdo je. To je tak jenom se podívat, kde to je třeba. No. Tak jako říkám, no. Když bych byl pryč, tak jak bych se na to koukal, to je. Nevím, ale... Že by bylo si chrabo, tak jsem si já se na to kouknu, to je doma, ty, pak to asi ne. Takže akorát ještě neudělí. Důkáčci tohle stůl, tak to přiděláme pořádně. Já bych stejně možná nějak ještě ty zásuvky uvnitř. Zkusil přichytit, jak tam bude v tom hrozný chaos. Ještě ten router do toho. I když ono se tam teoreticky nepoleze. Jo, a já udělám tu datovou zásuvku, ještě ty udělám na výsem, takhle do toho čela. A dám pod to již nějakou izolaci, aby to připomněl to. To, aby to bylo inteligentní, aby se to připíklo tím kubartě. No, ale v tribunu se to úplně děláme. Já myslím, že... To bych řekl daleko důležitější, je tady udělat fakt nějaký ten stoleček, tyhle, na to. To je opravdu nutný. A kdyby bylo opravdu nějak, jako teď nebude nepočítat, že by pivé nějak pršelo z boku, nebo že by byl nějaký ten. Jo, úplně přesně, aby se tam dal ten notebook, jenom přesně tak, ne. To by úplně stačilo. A jak říkal Kovrat, jako to si myslím, že by taky stačilo, aby se tam navařila trubka, do té by se dal slunečník. Nějaký takový ten nepromokavej a... Aby to letělo, ať to letí,
Já tam mám okra, musíte jít kousíček tam. Mám okra to zabradlí, ne? Za minutu jste ve vysílání. Za minutu budete ve vysílání. Běžte kousek dál. Je tam Ondra asi seklej. Cože? Ne. Tak jo, dobrý. Tak zamáváme ještě všichni. Zamáváme. Tak. Zvuk jde. To je rychlostí internetu. Co vy barandováci? Všechno jde? Všechno dobrý, no. Akorát už jsem řekl, když jsem tady fotil prvé, že tam říš je tady na tuto nohou, no, ale dá se to takhle, se to dá postavit. Akorát to, no, musím ještě říct, si mluvím ještě s Mírou Králem toho, že jsem dá nakoupit sobinu, abychom to mohli přidělat inteligentně. To je jenom provizorně. A musí si tam udělat stoleček na ten notebook, no, to takhle to nejde. No, to se udělá přes ten rok, no. Ne, jenom. No, takhle nějaký ten, aby se tam dal. No, já si myslím, že dobrý. No, bych chtěl i tu nějakou podlášku na židli, aby, no, aby nepropadla dolů. Mm. A nebo na nohy od židle našroubovat takový. Ono to spíš bude, ale Peťo, ono to bude spíš ve stově, tyve. Ono to moc asi v sedě nepůjde. No a jinak, jako když to odzoomuju úplně, já se tak říkám, tak to je furt. To bude furt. Už se budu překopávat. Jo, já jsem dělal menu. Je to. A tak metr deset, viď? Dva před metr, to už je. Tohle je metr, no tak metr deset. Nějakej třímetrovej, průměru nějakej třímetrovej slunečník. Už tam máš rodinu v televizi. Tohle dám. Jo. Tohle by to chtělo rouru. Hm. Víš, tady ji přichytit, aby se tam jenom zastrčil. Hm. On by tady odsaď, to je metr a půl, no. Až by přesahoval to, aby bylo akorát přesně nad tím notebookem, a když bude mít tady v průměru to, no, a když bude mít v průměru to, tak by na něj pršet nemělo, že? Tak se malinko stáhne dolů třeba. No lidi, jo, lidi, on je takhle ne, on je klobouku, tak i kdyby prostě, aby se sem někdo vešel a může to jít přes, aby bylo vidět, no. Já se tam šafrdy, jestli tam něco má, aby to přivez, mohl by to přivez jako dar. To bylo něco nepromokavýho. No, to je takový ten šusťákový. Je to vysoký. Píku. Trubku. Thank you.
tyhle, to je foliktu. Takže elektrika je sem natržená. Elektrika tu je. Elektrika a internet tu je. Krátce nesmí tam v té malé kabině vytáhlet zásuvky. Jo, tam bude muset... Tam je to napojit na zásuvku. Tam musíme, ale my jsme koupili tu průchozí, víš, že to zasuneš a v té zásuvce je druhá, takže to může tam, takže se nepřišlo o zásuvku. Ale musíme tam dát to. Ale nějaký, tam je zásuvek, zasouhne za dveřmi. No a nějaký štítek, to víš, štítek, aby se to prostě, nesmí se to vytahovat. Citlivost detekce úsměvu, tyhle, to jsou věci, tyhle. A detekce obličejů, tyhle, a je tam, tyhle, priorita dospělé, priorita dětí, tyhle. Neuvěřitelné. Tak, teď jsem dal 300x digitální zoom ještě, tyhle, tak to jsem zvědavej. No, v bráně. Teďko jde z brány. Jo, teďko jde z brány. No, v tom vysílání je to něco přes minutu zpožděn. Dveřice. To je pravda, vena jde, ale už úplně někde jinde. Jak je tam teď ten čas? 27.58. Tak už je to volný. To je to, když budeš mít ze začátku snahou, tak ve finále stejně ty je potom už sklouzneš k tomu, že to budeš mít od zoomu a bude fakt jenom dělat. Říkám, jako jediný případ, jako kdybych se na to kouknul, kdybych to být nemohl a byl jsem někde u internetu, tak se na to podívám, ale jako, že bych si řekl, je zima, tyba, dneska se kouknu doma, tyba, to určitě ne. Hlavně ty, když jsem koukal na nějaký ty přímáky, ty je to taky divný prostě, jak ten fotbal sleduješ a není k tomu ten komentář, ne, jako žádnej. Je to, slyšíš prostě ten pešung a nikdo, jako, nikdo k tomu nevypráví, tak je to takový divný, jako jim mdlí, ne.
Jirko, Jirko. Co teď říkáš, tak je tam za minutu. Jestli to chceš stihnout ještě. máš minutu se doběhnout, podívat se na sebe. Dva góly a Borák ani nehnul. To má i kartu, ta kamera? Zatím ne. Nebo ne? Ne. Zatím ne. Ale já si myslím, že by tam byl hazard. Já si myslím, že by tam byl... Propadneme se, ty vole, blbni už, ty vole. Se třese celý přenos. Ty vole, hledal. Ty chrát, ale ty mi to převrátíš, ty vole. Hele, víš jo? No. Já jsem měl zase mysku, já jsem zkoušel, ale na telefonu to asi nejde, víš. A musíš mi Silverlight. No, tyhle. Tam to nějaké to chtělo, ono to chtělo Windows nebo co nějaký. Windows Silverlight nainstalovat. No, já mám Windowsy, já to mám ten. No to nemusíš mít Windowsy, ne. To je o prohlížeči. No, to by mělo normálně. Ale mělo by to jít v telefonu v prohlížeči normálně, no, jako to. Ty piči, na chlupě to asi nedovolený. Jo. Ne, měl bys to i v telefonu rozběhnout. Nakonec. A na to, než se udělá tady pásoviny dvě, ještě musí udělat ty. Pojďme chcát, vole. Myslím, že se udělá zítra. Chce, to může chcát, teď je to ty vole, bude těžké. Ale no teď, vole, za 10 minut chcát nebude, ne? Pak se to odpojí, tuto se zase odnese. A ty bude nahoře. A tuto se zavře do krabičky. Kdo jsi? Co? Kdo jsi? Někdo. Uvidíme, no. Kdo? Ještě vymyslím. Já zručil! Jeden pakáž, vole, běhám trošku, makám tam, vole! Za chvíli se uslyšíš, co vlahy. Jo. Jdi se do prdele, vole. Tam mají zvuk? Samozřejmě. Jo. Káš, tam už tam nejsem. Jo, tam mám nějaké zpožení, jo? Jdu tu. Za minutu a půl tam budeš mít sestavu. Minutu a půl, ještě tam bylo to trvá, jo? Hm. Víte, tady jsou. Hele, už mě nedáváš. Je to celý, ne, vole, to je velký. To stejně, to je tak pomalý, že to nepůjde. Takže máš pomalý internet, takový internet. Když máš pomalý, no to už je, jako víš co, vysílání běží všechno do a to už pak záleží na tom. Je to už jako YouTube, no, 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 to je přesně tak, no, když máš pomalý ten, tak... Jirko, co děláš? 10-5 to je, fotbal, jo? Jo, mohli bychom dát góly, tak počkej, dáme góly. A to zkoušíš tak z prdele, nebo to někomu, nebo pro někoho to děláš? Ne, to zkoušíme, jo. Jestli to to... Čo ti dá góly? Co dáš se kvůli toho, ty vole? Čo ti dal gól? Kupovali pušičku, víc kupovali tak nějak? Tuto všechno, kamera, zásuvky. Ne, tuto... Můžu jsem takhle běhat tady o tom, ty vole? No, opatrně, vole. Jenom kde jsou ty šrouby, to je na pravdě. No. Jinak je to jenom plech. Mám jenom metrák, Miloši, vole. Nedostrhni si břicho o ten šroub, ty vole. No a tuto je dobrý fakt už tak, ty vole, to je špatný. Děkuji tady, vidí, vole.
Ty vole, jo, a tady mi to šlo. Tady máš jako na dlaní, ty vole. Hele, nikdo se mě ukážu s ní. Teď jsem viděl ty krávo košek a jsem přímák, ty vole. Na YouTube. Dneska jméno. Šest magur si stoupila chyba zeď a šest blbci si stoupila takhle vedle balonu, ne? No a dva se, a takhle tři vedle balonu a dva se rozběhli. Najednou, zleva i zprava, jakože ne. No a stavili se před balonem. No a třetí jako říká, co děláte, a odchází. Bo ty dva odchází od toho a ten pátý takhle šel před boku a vypálil, ty vole. Brka stala jako piče, rozumíš, jakože dva se rozběhli najednou a oni zastavili se u toho a jako, co děláš, co děláš ty? A ty dva takhle šlo a odcházeli od toho a ten pátý šel zprava, ty jako zakrali, no. Vypálil normálně a všichni stáli, vole, ne. Zeď se otáčet, ne, že taky co dělají, vole, no, to vyprasli, vole, a to byl signál, ty vole. A on teda kopnul, to teda trochu pěkně, teda, jo, on to trochu krásně křičí, vole. Zajíce, jsi v televizi. Jo, přesně, je to tam. Víc. Mám detail tvý prdele.
Ne, víš co, no, doma by ti to šlo asi to, doma by ti to šlo plynu, ne? Nebo možná někde blíž třeba na terase, nebo tak, kde jsou větší terase. To už je jako to, to už je jako normální koukání na video, na webu. Ale jako ty vole, no, klepat ani. Ty vole, akorát zajít tam v les, ty vole, na běhu. Já, tak to jo. Ale třeba se to, no ještě to přizumovat, ne, se to třeba se jde. Tak 40 minut, 40 minut. Tak je to se teda pěkně dlouho, protože tohle to tam bylo už předtím, než jsem si rád tou kameru. Ty krása, to jsem tam 35. a já mám 41. Já jsem zavolal tomu chlapíkovi, ty vole. Já jsem tady ještě v pondělí teda, protože tady. Tak já mu v pondělí mohu zavolat po ránu. Kdyby mohl v pondělí, mě to stačilo. Nebo ideální, a nebo přesně domluvím potom, vy se vrátíte, takže byste mohli fungovat o čtvrtek, ale. Nebo to řeknu teoreticky čtvrtek, pátek. Ne? Což bych to teda nebylo, ale tady by nemusel, takže by to byl barák. No, teoreticky by stačilo, by to bylo celé všechno, jestli to bude dělat. Teda. Už je konec. Odchod do kabín je vidět. Jo. Když to vezmu, že bych přes zemu bydlel v hospodě cirka 150 dní a vůbec netopil, tak mám na každý den skoro 7-12 zdarma. Že se vyplatí. Se svetrem, tekutým svetrem, či ženou, tak máš na 866. Tyve, to jsou všichni matematici, tyve, hned. Minut. To je jenom zkušební, ale dal jsem adresu na to, na normálně na Facebook, takže kdo se kouká, tak se může koukat teďko. Normálně běží přímý přenos, kdo je na netu a klikne na to, tak se kouká. No já to ještě chvilku tak se můžete kouknout na Face. Na to, ale říkal zajít, že ono to je to, Silverlight, že to na telefonu nerozchodil, tě. Víš, že tam je nějaký plugin do prohlížeče a já myslím, že by to mělo jít rozchodit, tě. Že? Ne, to bude poprvý, budou to zvědaví a pak už to vidět v týdne.
Zdár. Teďko ty ve se si přitáhl ty ve brčála. Ty hele. Co to naklepe? Já jsem na to digitální zoom. No a už jako je to vidět, že to je to, já jsem ten digitální zoom, ale ještě by to šlo, ty ve. Jo. Co ty? Daleko vidí oko. Volali jsme do Bolavce, aby se dívali, že cvičíte přímáky. Ty vole, Véna, trefí břevno. Brankář. Je na druhé straně. To nebylo moc chytrý vodem. Ty běžeš pro mě. No, 50 minut zase bez problémů. Tak to asi můžeme, řekl bych, ukončit s konstatováním, že by to šlo.